tělo. Již tím vším, co se zdá, že se děje. Tělo není od ničeho odděleno. To tělo je čistou manifestací jednoho ducha. Ale někdy, když mluvím o tom, že tu nikdo není, tak je řečeno, ale jak to, já tě vidím. Je to jenom objevující se tělo, jako součást toho všeho, co se zdá, že se děje. Ale když říkám, že tu nikdo není, nikdo není v tom těle. Tělo je to všechno, co se zdá, že se děje, jako manifestace jednoho ducha. Není to od něčeho oddělené. Je to pořád jeden duch, jedna energie. Ale nikdo není tady uvnitř, to je. To se záhadně objeví v těle, jako sen našeho mozku. Že já existuji. A já jsem tedy oddělená od těla a já jsem něco víc než jenom toto tělo. A potom, když toto tělo zemře, když zmizí ze scény, není nikdo, kdo by to věděl, že je mrtvý. Není to já, ta energie já jsem, to mě, paměť, ta energie já, je to, co je absolutní sen v těle. To zmizí. Potom, čemu my říkáme smrt těla. Není nikdo, kdo by to věděl, že je někdo mrtvý. Je to jedna energie. Manifestace jednoho ducha. Cokoliv se zdá, že se děje. A nemá to žádný význam. Protože význam tomu může dát jenom to já. Energie, ten pocit já, existence, že já jsem něco víc, jsem oddělený od toho všeho, co se zdá, že se děje. A to je krásný.